červnu roku 2021 se obec Hrušky změnila k nepoznání. Zasáhla živelná pohroma, kterou nikdo nečekal. Změnila ráz obce a život všem občanům, ale nejen jim, ale také spoustě dobrovolníků, odklízecím četám, stavebním firmám i stavebním řemeslníkům, zedníkům, pokrývačům. Strhla se nebývalá vlna solidarity tak, jak to český národ umí. Je konec roku 2022, tedy 1,5 roku poté a obec se pomalu navrací a mění k novému. Za tu dobu se udělal velký kus práce, ale spousta práce také ještě zbývá. Co bylo to nejzásadnější, co se muselo řešit? Několikrát do médií už jsme sdělovali, že se to týkalo budovy mateřské školy, základní školy. Nám se v průběhu letošního roku podařilo opravit také víceúčelové hřiště u základní školy, provozní budova hřbitová a celý areál hřbitová. V podstatě připravujeme projekty na opravu komunikací, chodníků, veřejného osvětlení a i místního rozhlasu. K tomu všemu nám dopomohly dary, které nám věnovali nejen občané z celé republiky, ze zahraničí, ale také firmy a neziskové organizace. My díky nim jsme se dostali tam, kde dneska jsme. Pro všechny z nás jsou nejdůležitější budoucí generace, proto je logické, kde byly potřeba ty největší investice. K největší se týkaly budovy mateřské i základní školy. Co ještě zbývá dobudovat, nebo co vám ještě chybí dodělat? Je toho spousta, ale prioritou je zahájit obnovu zahrady u mateřské školy, kde jsme měli trošičku administrativní komplikace. No a samozřejmě ta technická infrastruktura, myslím si, že to bude ten největší oříšek, který nás čeká v příštím roce. Jak se obec změnila od tornáda? Myslím si, že obec se změnila zásadně. Ulice hlavní na Rybníčku u dráhy, včetně ulice Záhumení, které byly značně zasaženy tady tímto živlem, tak se proměnily. Ty prázdné místa, které jsme nacházeli ještě před rokem v tom zasaženém území, už se pomaličku zaplňují a já mám z toho obrovskou radost. Nám občané, kteří stavěli třeba nové rodinné domky, vrátili už do svých domovů a letošní Vánoce budou trávit právě v těchto nových nemovitostech, tak doufám, že je stráví v klidu, v pokoji, v míru a budou spokojeni s tím dílem, které odvedli. Blíží se konec roku a není nic důležitějšího, než opětovně poděkovat všem, co se zapojili. Já bych v tuto chvíli chtěla poděkovat všem, kteří nám pomáhali za ten uplynulý rok a půl, ať už to bylo zasláním daru na transparentní účet, či materiálního daru, anebo samozřejmě přijeli i fyzicky pomoci. My jsme skutečně za ten rok a půl neměli moc příležitosti všem poděkovat a vyjádřit svůj dík a vděk a sdělit jim to, že když budou v nouzi oni nebo v nějakých problémech, že my budeme vždycky stát na prvním místě a budeme se snažit také jim pomoci. Co byste popřála všem občanům v Hruškách? Co bych popřála? Krásné svátky, krásný zbytek adventu. Chtěla bych jim popřát hodně štěstí, zdraví, lásky, tak jak se běžně přává do toho nového roku, který nastane. A míň starostí, víc optimismu, aby všechno, co je v tom novém roce čeká, zvládli bez nějakých dalších potíží a dalších přírodních katastrof.